naší hospůd. Panečku, je tak hezké počasí. No, tak krásné. Já si snad pustím tu naši písničku, ale... Do naší hospůdky vedou. Ty pičo, tak to si musím už pustit písničky. Dneska Ládná Valda, hej kucí. Dědí, div si McKenzie, hej. Amen, Roma. Nevím čím. Parádně. Tak dneska si asi zacvičíme, no jak vidím. Panečku! Moje záda! Tak, znova. Ty píčo. No to už jsou to, že to už je to stáří, no. Tak, 1. Ty vole, asi si zacvičím. Kamore? Ty pičo. Yes. To je ten. Panečku, tak já jdu asi spát, no. Po té šichtě dneska v práci, pane božíčku. Tak, jdem si. Jdeme spínkat. Ty pičo, asi tak ono můžeš spát, co mora. Vole. Tam raz, dva, tři sem. Tak dneska mi kluci volali, že jo, jestli půjdu ze stady, ještě z vojny mi volali, že jo, jestli nepůjdu dneska do hospody s nima na jeden kousíček. No takže já dneska půjdu, takže si oblíknu bundičku a jdeme. No prostě, jdeme lidi. Dobrý. Ty vole, dneska jdu za zábavu, hej, div si McKenzie normálně. Tak, díku se. Vole. A jdu, normálně už. Mají tam holky budou, hej, cesky tam budou dít, tak normálně, a jdu, džipaj, jak tuj, víš to, a jdu. To může být. Do prdele. Panečku. Já jsem rozbil televizi. Dostal celý můj důchod tohleto. Panečku, co na to moje manželka, Jarmilka? Do píči! Já jsem rozbil televizi. Ty píčo, co budu dělat? Píčo, no. Ty píčo, já jsem do toho prostě víš proč, protože já jsem chytl na manželku, nervy prostě, no tak proto. Já jsem prostě takový čurák, já co mám dělat, no. Ty Vánoce, že jo, tak trošku jsem tady takhle trošku vyladil ty světýlka, že aby tady byl nějaký ten, jak říkáme my, wipe. Takže jdeme to zapnout. Panečku. To je krása. Nebo to tady takhle hezky svítí. Panečku. To bude mý manžel. No, dneska jsou ty Vánoce, ty píčo. Tak proč ne si zapnout svítilka? To je hezky svítí, ty vole, tady tak červená. Píčo, more, jsem zabu. Pecko, tu. Počase tklivé. To jsem se dneska hezky vyspíkal. No, tak jdeme na to. Ježiši, to jsem nechtěl. Čo? Prdělky. Jodakalo, čiriklo. Píčo, to co mám, píčo, jsem se umyt, ty vole. Píčo. A? Ruční klos. Ty vole, kdy jaký nádherný jsem. Píčo, konečně už. To je ten důvod mám.
Maminko, už jít ven, venku je jedniček a Mařenka, stavím do toho své simulátky, můžu jít ven, prosím. Dobře, jenom do 6, jo? Jo, děkuji maminko, papa. Hej, mámo, já jdu ven, jo? Já, když došlo vody a pají stále. Já, mámu. Dneska jsou ty Vánoce, že jo, tak se dneska pustíme ty vánoční film, tak jdeme se podívat pořádně. Už mám tu vánoční náladu, už to na mě šlo. Pane bože. Jdem si. Počkej, tak. S tím tak. Nádhera. Nádhera. No, a jak jsou ty dneska ty Vánoce, ty, tak bez ty písniček to fakt nejde, ale pustíme si. Milá, že já tam rád. Pane bože. Špína. To se vůbec na Vánoce nehodí. Musím uklidit ven. Ty píčo. Do prdelky, relax. Dobrý. Hotovo. Tak. Ty piču, ta se mě zase neuklidila. Kde piča? Ta špína tady je. Pičo, hlavně, že tady si nechala činky, ty vole. Tady prášky, ty po sobě neumí uklidit. Taková svině skurvená. No, všude prach. Co mám dělat, ty vole? Na mene se to nehodí. O, hlavně, že tady jsou píčky. Ty vole, dobrý no, ty vole. Já bych mal vyhodit z baráku, co já si ty vole dělám. Nevím. No, dobrý. Píči.